Lukiános ze Samosaty, pravdivý příběh, popis armády měsíce. Jádro vojska tvořilo 100 000 mužů, k nímž nepočítám vozatajstvo, technické oddíly, pěšáky a cizí pomocné sbory. Z toho počtu bylo 80 000 koně supů a 20 000 jezdců na křídlatých zelných hlávkách. I to je ohromný pták, po celém těle hustě porostlý zelným listy, místo peří, a jeho křídla se nejspíše podobají locikovým listům. Vedle nich stáli v pohotovosti jáhelníci, kteří vrhali jáhly, a česnekáři, kteří házali česnek. Králi na pomoc přišli i spojenci z Velké medvědice. 30 000 blechařů a 50 000 větrovců. Ti blechaři jezdí na velkých blechách, odto také mají svoje jméno, a ty blechy jsou velké asi jako 12 slonů. Čau Petře. Čau Kamile. Jak se vede? Jde to. To zní, jako bys četl nějaké antické sci-fi. Jo, přesně. A to je téma dnešní přednášky. Výjimečně bychom měli narušit formát našeho podcastu a mluvit na diváky. Já jsem Kamil a tohle je Petr. Jsme lidi dva, kteří mají podcast, což je internetový pořad, který se zabývá antikou, civilizací starověkého Řecka a Říma. Snažíme se, aby to bylo vtipné a snažíme se, aby tam bylo hodně ukázek z primární literatury, třeba to, co jsem teďka četl. Máme taková témata jako třeba řecké lékařství, demokracie, kouzelnictví v antice. Řekové, kteří utekli k Peršanům. Věštná znamení. Celá řada zajímavých témat. Jo, jasně. No a protože jsme na Trpaslíkonu, tak jsme se rozhodli, že si dáme živou epizodu na téma science fiction v antice. Bylo nějaké science fiction v antice? Ne. OK, tak čau. Máte nějaké otázky? jasně, není žádné science fiction ve smyslu, nikdo se nepokouší vymyslet alternativní civilizaci vůči té, kterou vidí kolem sebe, ale jsou tam prvky, které vidíme běžně v science fiction a jsou tam jako šílený výmysly, které bychom si mohli představit, že reprezentují jako mimozemšťany, roboty a tak dále. Jo, přesně tak. No. Ono je docela těžký samozřejmě definovat, co je to science fiction, ale taková jako minimalistická hodně definice je, že se zamýšlíš na nějakou neexistující technologii a pokoušíš se představit, jaká by ta technologie měla praktické dopady, hlavně na společnost. Tak nic takového v antické literatuře nebylo, protože tam nebyly, třeba neexistoval vůbec koncept vědeckého pokroku, takže ta představa, že v budoucnosti budou lidi umět něco pomocí techniky, co teďka neumí, tak to tam vůbec nebylo. Ale, jak jsi říkal, tak se tam setkáme s určitými tropy, které dneska jsou v podstatě, najdeme science fiction. Jo? Tu funkci těch tropů plní science fiction. Takže třeba mimozemšťani, něco takového tam existuje. Jo? Najdeme třeba některé konkrétní bytosti, o kterých se v řecké mytologii říká, že pochází z jiných planet. Třeba nemejský lev, se kterým bojoval Herakles, o něm se říká, že pochází z měsíce. Nebo třeba lidi automaticky předpokládali, že na jiných vesmírných tělesech to vypadá podobně jako na Zemi. To znamená, že tam je ekosystém, žijou tam lidi, mají tam obydlí a takovéhle věci. Jako ve Star Treku, no. Možná je to tam vypadá ještě trochu jako víc, než jak to vypadá většinou ve Star Treku. Nedali tam jako filtr barevný a popundeklový skály a tak. Už první filozof, nejstarší, o kterým víme, který tvrdil, že nebeský tělesa jsou tělesa, že předtím si lidi mysleli všechno možné. Oni si třeba mysleli, že to je nahromaděné světlo, nebo že to je éter, což je taková směsice vody, směsice ohně a vzduchu. Tak první člověk, který tvrdil, ne, jsou to normálně balvany a dá se na nich chodit a tak, což byl Anaxagoras, tak ten už říkal, jasně, jsou to balvany, je to v podstatě jako země. To znamená, že tam musí být i lidi, a baráky, a stromy, a takovéhle věci. Jenom otázka do publika. Jo? Když jste se teda už dozvěděli tady tohleto, určitě jste viděli film Souboj titánů. V tom filmu Souboj titánů, v tom původním ze 70. nějakého roku, je postava mechanický sovy, krásné Bubo, což je sova v řečtině. Tam ten děj je takovej, že oni nějak přijdou o toho Pegasa, o toho koně, a Zeus poručí Aténě, aby dala těm hrdinům jako náhradního pomocníka svoji sovu, která je normálně živá. A ta Aténa
ho jak v podstatě vyfakuje a řekne Hephaistonovi, což je bůh řemesla, aby mu vyrobil vlastně slovo umělo. Takže potom jako dokonce toho filmu se tam vyskytuje umělá sova. A pokud sledujete ten děj, tak ta sova v podstatě dělá veškerou tu práci. Kdyby tam ta sova nebyla, tak by ti hrdinové asi 10x selhali. Ta sova je úplně jako klíčová ve všech těch momentech toho děje. Otázka. Myslíte si, že v tom té primární literatuře, v tom mýtickém cyklu o Perseovi je robotická sova? Zvedněte ruku, kdo si myslí, že tam není. Kdo si myslí, že tam je? Jo, tak v tomhle případě tam není mechanická sova. Oni to do toho filmu dali, protože předtím byl úspěch ve Hvězdných válkách s R2-D2, takže prostě vymysleli postavu jako robotické sovy. A nevědět... On vydává podobné zvuky a prakticky je to nahraditelný. Přesně tak. Taky všechno umí, má různý, jako... nemá gadgety, ale v podstatě všechno udělá jako v tom filmu, podobně jako R2-D2. Nebylo v antice úplně, jedna z věcí, která neexistovala, by byl koncept mechanického člověka, že by někdo jako vyrobil stroj, který by dělal věci, ale objevují se tam třeba postavy, které mají tělo z různých kovů. Třeba Hephaistos, o kterém jsme se už bavili, což je bůh řemesel, tak ten v různých mýtech vytváří normálně lidi, někdy i celý národy, který mají těla třeba z bronzu nebo ze zlata. Zajímavý je, že Gorgony, který taky znáte z filmu Souboj titánů, i když tam je jenom jedna, v antické literatuře jsou dvě nebo tři, jedna z nich je Meduza, tak ty mají v těch primárních pramenech někdy paže ze zlata a křídla z bronzu. Ale nejsou to jakoby roboti. Jo? Prostě bohové tvoří různé bytosti z různých materiálů a některé ty bytosti jsou prostě vytvořené z kovů. Což není jako snaha vytvořit roboty, to je jenom snaha vytvořit různý bytosti, které mají různou hodnotu třeba, že jo? Reprezentují různé vlastnosti a tím pádem jsou z různých kovů, protože prostě, že jo, zlato je cool, dobrý a skvělý a stříbro je takový nicotný, ale zároveň a drahý a tak. Jo, a v některých případech nevíme, proč to tak je. Právě, no. Ale každopádně jako v antické literatuře nepotřebuje žádný roboty nebo mimozemšťany, že jo? Protože ty, tak jako ve Star Treku, prostě máš vesmírný židy, nebo vesmírný spartiany, že jo, jako Ferengi a Klingony. Římany. Přesně tak. Tak prostě v antice máš jako divný bytosti, které žijou třeba na nějakém ostrově, že jo. Takže prostě to jsou na půl koně a na půl lidi. Tak je vlastně jako aliens, ale oni žijou třeba někde na nějakém ostrově, který je kousek dál, že jo. Protože je to představitelný. Moderní světě by bylo takový divný, kdyby prostě někdo přeletěl do Austrálie a tam prostě žili Klingoni, že jo. Ano, to je pravda. No. Oni nepotřebovali říkat, když chtěli v literatuře udělat třeba to, co dneska dělá Star Trek v literatuře, že jako prezentuje nějakou jinou společnost a pomocí toho komentuje třeba to, co se děje v té společnosti naší, že jo, tak tam máte právě ty jako vesmírný židy a vesmírný nacisty a takovéhle věci, tak oni to nepotřebovali umisťovat, tyhle ty fiktivní společnosti na oblohu, v podstatě do vesmíru, protože ten svět byl dost velký ještě pořád a byl známý. Jim stačilo dát do Ruska třeba, protože jeden z nejčastějších tropů v antické literatuře byly skytové, což je národ barbarský, který obýval takovou oblast mezi, řekněme, Maďarskem a Kamčatkou. A byly to národy, které žili velmi odlišným způsobem života. Oni byli kočovníci, žili na koních, neměli žádný stálý sídla a tak. A samozřejmě to byly velmi obávaní válečníci. Byla několik epizod takových malých mongolských invazí, kde najednou uprostřed Řecka nebo třeba v Babylonu se objevily armády skytů, 50 let tam vládly a pak se zmizely. A právě tyhleti lidi ve filozofii, v literatuře populární a tak, často stělesňovali různý stereotypy nebo nějaký zvláštní věci. Vždycky, když ten autor potřeba říct, že se děje něco divného, nebo že lidi jsou divní, tak řekl, že to jsou skytové. Tak je třeba chce ukázat, jaký by to bylo, kdyby nějaká civilizace, která jí svoje mrtvoly, jí pojídá své mrtvé, protože tak se jako dostanou do kontaktu s těmi svými blížními, že jo, při tom, co umřou, tak jak by nahlížela na někoho, kdo nechá ty mrtvoly sníst jako červy, že jo. To znamená jako my. No ale dneska ve sci-fi bys to udělal tím, že by to byla nějaká planeta, kde prostě se pojídají mrtvoly, tak to byly skytové, kteří pojídali mrtvoly a ukazoval to Herodotus. A nebo, a to je ještě větší mindfuck, než pojídat mrtvoly, to byla společnost, ve které byla rovnoprávnost mužů a žen. Protože oni viděli,
tím, že to byla kočovná společnost, že tam třeba ženský chodí po venku nebo jezdí na koních a tak. No. V Řecku ženy byly zavřené doma a měly vyhrazenou celou jednu část domu a nevycházely na veřejnost bez doprovodu a tak. No dobrý, a tím už se teda pomalu dostáváme k hlavní části dnešního pořadu. A to je právě to dílo, ze kterého jsem četl, protože to je takový pěkný příklad něčeho, co se hodně podobá science fiction v antice. Autorem je Lucianus ze Samosaty, což byl římský spisovatel, řekněme amatérský filozof a státní úředník, který žil ve druhém století našeho letopočtu. A on psal satiry, takže v podstatě humorná díla, kde si dělal srandu z různých věcí. A tady tahleta knížka, Pravdivé příběhy, a obsahuje cestování do vesmíru, mimozemské formy života, včetně popisu prvního kontaktu s cizí civilizací, meziplanetární válku, kolonizaci cizích planet a hlavní hrdina je explicitně motivovaný touhou poznávat svět a poznávat vesmír, což je poměrně jako vyspělý trop v literatuře. Často se stává, že když se hrdinům v antických románech děje něco zvláštního, tak jsou v podstatě jenom oběti okolností. Třeba typicky vyplouvají, ty fantastické příběhy jsou třeba umisťovány na moře, často Odysea, že jo. Jako ve Star Treku máte hvězdnou loď, která lítá po obloze a vždycky někde přistane a tam se něco stane, tak v antice tady tenhle ten vlastně příběhový jako to schéma plní normálně loď, která pluje po moři. To volné moře, jako prázdný vesmír, nic není. A vždycky, když ta loď zakotví na nějakém ostrově, tak se tam něco stane. Třeba Odysea je vlastně takový jako Star Trek, že oni vždycky přestanou na nějakém ostrově, tam je nějaká šilerá čarodejnice a ta třeba promění posádku na prasata. Můžou tam být třeba jako vesmírné anomálie, že nějaká bouře tu letě kam zanese a něco se s ní stane a tak. Ale jak jsem říkal, tak ten hlavní hrdina je zpravidla jenom oběť okolností. Třeba se právě stane, že oni někam vyplujou a bouře je zanese někam do nějakých cizích krajů, třeba do Skotska, to znamená na sever Evropy, a tam se dějou nějaké divné věci. Ale tady ten hrdina je explicitně motivovaný touhou po poznání. Ale jako bouře nebo vítr ho náhodou zanese na měsíc. Ano, takže tak. Vlastně taky pluje na lodi, která se postupně promění ve vesmírnou loď. A potom teda pak nějak cestuje po měsíce a úplně nevím, jakým způsobem se tam přesouvá potom. Jo. Možná to je taky docela zajímavý říct, my jsme se už zmínili o nějakých tropech vlastně ze science fiction, které se objevují v antice. Co je strašně zajímavé, co se nikdy v antice neobjevuje, je let. To znamená, že by někdo jako někam letěl, nebo že by byl třeba nějaký stroj, který by umožňoval lidem lítat. Jediná výjimka je známý poměrně mýtus o Daedalovi a Ikarovi, který si vyrobí křídla z vosku a to skončí špatně. Tak možná jako na základě té negativní zkušenosti už potom nikdo nespekuloval o lidském létání. Vždycky, když se cestuje do vesmíru v antice, tak se tam normálně pluje na lodi. A oni si představovali vesmír různě. Představovali si nejdřív, že to je že obloha je normálně plochá klenba, která je vyrobená z bronzu, a že nebeské předměty jsou na té desce připevněné a pohybují se tam. A pak, když teda objevili, že obloha má hloubku, to znamená, že to je jakoby prostor, že to není deska, tak si třeba představovali, že je vyplněná éterem, což je velice jemný vzduch, takže se po něm dá plout jako normálně po moři. Takže když letíte do vesmíru, tak tam letíte normálně na lodi, která musí mít plachty a vesla a takovéhle věci. A pak jako planety a různý ostrovy a tak, tak na nich se dá přistát, zakotvit. Jo, to dává smysl, protože potřebuješ nějakou lodi, když jsi někam plout po nebesech. No ale že jo, pak z těch křídel se pak lidi občas dělají legrace, například ten Lucianus sám vlastně má Ikaromenipus, že příběh člověka, který urve křídla nějakému ptákovi, nasadí si je a letí do nebes. A je lepší než Ikaros, protože jeho křídla nejsou limitovaný tím, že by byly vyrobený z vosku. Jo. To znamená, že on jako neroztopí, když přijde do kontaktu se sluncem. On jako fyzicky urve ty křídla tomu orlovi, jo? Pak tomu ještě urve oči a s těma očima potom vidí dobře na zemi. To dává smysl. Jo, tak protože Orel má perfektní zrak. No, každopádně teda Lucianus, že jo, nepíše primárně sci-fi, ale dělá si srandu z toho, jak se píšou antické historie. Takže a vlastně píše příběh, který popisuje, jak by měl vypadat historický text, který píše prostě o cestě po nějakých těch vesmírných královstvích. To znamená, že cítě on paroduje jako antickou historii. Jo, to je hrozně důležitý říct, jo. Já vím, že
Abych to zase zopakoval, Lukianos nepíše science fiction, on si dělá srandu z tehdejších historiků. Kdybyste si chtěli někdy poslechnout náš podcast, tak doporučuji začít epizodou číslo 3, protože to je podle mě nejlepší epizoda do dneška. Ty předchozí a většina těch pozdějších nejsou moc dobré, ale ta epizoda číslo 3, to byla epizoda, která byla věnovaná vlastně prvnímu dochovanému historikovi, který se jmenuje Herodotos, který normálně napsal dějiny. On psal dějiny válek mezi Řeky a Barbary a pokrývá tam několik set let řecké historie. A mimochodem spousta věcí, úplně který se jako učí v dějepise, to jako základ západní civilizace, tak to je prakticky známé jenom z Herodota. Třeba pokud znáte film 300, Bitva u Thermopyl, tak popis řecko-perských válek, bitvy u Thermopyl, bitvy u Artemisy a u Salamíny, takové ty postavy jako král Leonidas, Temistokles a podobně, tak jeden z hlavních a často jediných pramenů je právě ten Herodotos. Problém je v tom, že zároveň u toho Herodota jsou i popisy dávné historie a popisy cizích krajů, což třeba cizí kraj je Etiopie nebo severní Evropa a tak. A zpravidla čím dál od Řecka se pohybujete, tak tím bláznivější věci se tam vyskytují. A čím dál do minulosti se pohybujete, jo? Třeba je tam taková epizoda, ve které popisuje egyptskou historii, která je celá smyšlená. Jeden z důvodů, proč tady tohle to tam je, je asi ten, že on hodně cestoval během svého života a mluvil s různými lidmi a tím mu nakecali blbosti a on jim věřil. A on říká, že třeba v Egyptě mluvil s nějakými kněžími, kteří mu vykládali egyptskou historii a je úplně klidně možný, že si prostě dělali z něj srandu a jako zkoušeli, co v čemu všemu nějaký Řek bude věřit. Takže třeba popisuje egyptského faraona, který se jmenuje Sesostis, což je skutečná postava, ale on mu připisuje to, že dobyl úplně celý svět. Údajně díky němu do dneška v Gruzii žijí Egypťané a vždycky, když porazil nějaký národ, tak na znamení vítězství vstyčil sloup, na kterém nechal vytesat vagínu, což byl symbol potupy. Technicky to nevím, jestli v 5. století před naším letopočtem v Gruzii nežili nějací Egypťané, že jo? On říká, že v Gruzii praktikují obřízku a Egypťané praktikují obřízku, takže to jsou Egypťané. To je jasné. No a potom v těch popisech cizích krajů se vyskytují takové věci jako létající hadi, takže to je, často se to objevuje na různých webových stránkách kryptozoologie a tak. Podzemní pštrosy. Podzemní pštrosy, to je naše jako jeden z takových running jokes našeho podcastu. Což dává prostě smysl, že jako pokud pštros žije pod zemí, já si představuju pod pískem, takže když vidíš pštrosa, který se k tobě blíží, tak je to takový malý ten hrbolek výmol písku, který se postupně přibližuje k tobě. A když schová hlavu do písku, tak to znamená, že se jako ukrývá tam, kde je zbytek jeho těla. Tím pádem je to reálný nástroj, jak se bránit před útokem. A proto se strkají hlavu do písku a nebo to celý bullshit. Já mám jinou hypotézu. Jedna z posledních věcí, o které mluví Sokrates v Platonově dialogu Phaidon předtím, než vypije bolehlav a zemře, je teorie o duté zemi. Protože Sokrates věří, že země je dutá a tvrdí, že střed zemní moře je ve skutečnosti uvnitř té duté země. A na povrchu té země je nebe. Takže on říká, že až zemře, takže ho duše opustí ten vnitřek té duté země a dostane se na povrch, kde jsou jako zlatý baráky a zlatý silnice a všechno je tam super a je to paráda. Chci říct, že nežijeme na duté zemi? Ne, my žijeme uvnitř duté země. Ale jako moje hypotéza o pozemních pštrosích je ta, že to jsou pštrosy, kteří žijí na povrchu té země a vždycky, když strčí hlavu do písku, tak vlastně jako ji prostrčí tou zemí a vystrčí z ty dutiny. Takže to pak vypadá, jako kdyby žili v podzemí, ale skutečnosti to je naopak. Pak tam jsou obří mravenci, kteří žijí v Indii a dolují zlato. Spekuluje se o tom, že to se objevuje u několika různých zeměpisců, že to ve skutečnosti byli syslové, kteří žijí v koloniích podobně jako mravenci. Opravdu žijí v Indii. A zprávy o těch syslech, díky tomu, že to jsou společenský zvířata jako mravenci, se dostali do Řecka tak zkomolený, že ti Řekové si mysleli, že to jsou obří mravenci. A bohužel teda ti syslové nedolují zlato. Na severu Evropy prej žije pták noh, který hlídá zlato. Několikrát se tam Herodot zmiňuje o kmenech lidí s černým spermatem. Na Uralu žijí lidi s kozíma nohama, kteří spí 6 měsíců v roce. Pak v Libii, což je jeho označení pro Afriku, je kmen Atlanů, kteří nepojídají nic živého a nemají žádné syny. Asi mají jenom dcery.
A pak tam jsou ty podzemní pštrosy. Pojďte v tom, že právě proto nepotřebuje žádný mimozemšťany, že jo? Protože prostě všichni jako aliens a všechny divné kultury se vyskytují přímo, jako když cesta asi 2 hodiny cesty letadlem z Řecka. Jo, pointa teda je jako uvědomit se, jo, že jeden z nejstarších a nejdůležitějších pramenů evropské historie, ve kterým jsou všechny ty války mezi těma Řekama a Peršanama a tak, tak zároveň obsahuje všechny tady tyhle ty věci. A tak je dobrý si uvědomit, že když za námi někdo přijde a řekne, že v 5. století před naším letopočtem v Arábii existovali pterosauři, protože Herodotus úplně jasně popisuje létající plazy, dokonce popisuje, že měli blanitý křídla, tak je dobrý si uvědomit, že zároveň tam to říká i, že v Libii jsou podzemní pštrosy. No a tady z těch lidí si právě dělá srandu ten Lukianos. On na začátku toho svého díla říká explicitně, to, co já píšu, tak píšu podobně jako ti historici, akorát já jsem lepší než oni, protože vám na začátku dopředu řeknu, že to je všechno lež. A pak začíná teda to dílo. Čili jak to začíná? Takže to začíná disclaimerem, že všechna podobnost s historickými postavami je čistě náhodná. Ano, přesně tak, jo. Já to tady můžu jenom přečíst. Jo. Když jsem všechny tyto osoby probíral, ani jsem jim neměl příliš za zlé jejich lži, protože jsem spozoroval, že to už mívají ve zvyku ti, kdo o sobě prohlašují, že se zabývají filozofií. Historie v té době by spadala taky pod filozofii. Tomu jsem se však u nich divil, jak si mohli představovat, když se neprozradí, že píší smyšlenky. A proto, když jsem také z marnivé ješitnosti zatoužil zanechat po sobě něco příštím pokolením, abych bez výjimky i sobě dopřál téhle vypravické volnosti, nemá je zároveň, co bych pravdivého pověděl, nezakusil jsem totiž nic, co by stálo za zmínku, zaměřil jsem se na lež, daleko čestnější než ostatní. Neboť alespoň v jedné věci řeknu pravdu, že totiž budu lhát. A teď to začne. Tak jaký je děj toho díla? Čím to začíná? Plou na lodi, přistanou na ostrově, tam jsou nějaký divné rostliny, vyplujou, pak je vítr vynese na měsíc, cestují po měsíci, zažijou bitvu, spadnou zpátky na zem, přežije velryba, přistanou na ostrově, tam jsou nemrtví a vrátí se domů. Tak tento článek je pahýl, tak pojďme ho trochu rozšířit. Jasně, no, tak oni, jak jsem říkal, je explicitně motivovaný snahou poznávat. O jeho konkrétně zajímá, co je v Atlantském oceánu, protože Řekové si představovali svět, tak zpravidla se ho představoval jako plochý ze začátku, i když v té době už byla normálně rozšířená představa, že je kulatý. No a oni si představovali poměrně malý svět, to znamená 3 kontinenty, Evropa, Asie a Libie, což byla Afrika, které jsou oddělené, nebo které jsou obklopené jedním velkým oceánem, který se jmenoval poněkud neoriginálně oceán, a což byla původně řeka, která obeplouvá svět. No a jeho právě zajímalo, co je za tím oceánem, protože existovaly spekulace, že za tím oceánem žijí, že jsou tam nové země a že tam žijí lidi, to znamená řekněme v Americe. Dokonce některé řecké mýty určité fiktivní lokace, hodně jako mýtické lokace, umisťují právě do toho Atlantského oceánu. Třeba ostrovy blažených, což je posmrtný život, místa, na které chodí duše mrtvých, tak ty jsou většinou v Atlantském oceánu, nebo třeba ty medúzy, teda ty gorgony, medúza, v některých verzích toho mýtu o Perseovi žijí v Atlantském oceánu, nebo třeba je tam Atlantida, což je, že jo, v Kritiovi v jednom Platonově dialogu slavný ostrov Atlantida. No a on teda si řekne, fajn, tak proplujeme těmi Herkulovými sloupy, což jsou Gibraltar v podstatě, podíváme se. Nejdřív doplujou na nějaký ostrov, kde je taková krátká epizoda, která vypadá jako z filmu Věc od Johna Carpentera, kde vidí nějaký keře, který mají strašně super hrozny, akorát problém je v tom, že ty keře volně přechází v těla nahých žen. Tak, což je takový dost bizarní a zvláštní vizuál. A oni se tam s těma nějak baví a ty ženský... A nemůžeš se natrhat hrozny, protože ty ženy pláčou, když si je trháš. Což dává smysl. OK. No a potom už je to, co nás zajímá nejvíc, kdy loď zasáhne bouře a z nějakého důvodu ta loď prostě odpoutá od hladiny oceánu a začne plout vesmírem a nakonec zakotví na měsíci. Tady je zajímavý se jako pozastavit nad tím, jak si představoval, že lidi vidí Zemi z měsíce. Protože tam je pasáž, ve který on se baví s měsíčním králem a ten měsíční král mu říká, tamhle to, co vidíte, a připadá vám jako měsíc, to je Země.
Takže bych si představoval, že Země je kulatá a vlastně vypadá z měsíce tak jako měsíc ze Země. A nebo ten překlad taky možná znamená, tamhle to, co vidí, to, co jste, je, tady jste na měsíci, tak, jak vám připadá ze Země. Takže možná, že ten překlad říká něco úplně jiného, než co by se mi líbilo. Ale pak je Ikaru Menipovi, ten člověk vylítává na těch křídlech a vidí reálně Řecko a jako části tehdejší prostě Evropy jako menší a menší tečky a vidí jako velmi vzdálené, takže není zřejmé, že vidí jako kouli, takže není zřejmé, že vidí jako ten pale blue dot, jak by to popsal Carl Sagan, ale uvažuje úplně stejně, prostě vidí ty drobný, vidíte jako kontinenty a celý ten svět jako hrozně drobnou součást svého horizontu a říká si, jak je úžasný, že jak je strašně jako směšný, že ty evropské bitvy a ty tisíce mrtvých se všechny odehrály jenom díky tomu, aby získali nějakou malou tečku někde tamhle rozpuštěnou na horizontu. Jo, to je super, no. To je zajímavý. Jo, ano, to je, co říkáme se, Carl Sagan to nemá od Lukiana, že? Že samozřejmě tohleto všechno ovlivnilo pozdější literaturu. Lukianos měl to štěstí, že se zachovalo z něj velké množství jeho díla. Máme desítky autorů, u kterých víme, že napsali doslova stovky děl a nezachovalo se z nich nic, ale pak máme některý lidi, ke kterým byla historie poměrně štědrá, takže z Lukiana máme velkou část jeho díla. A právě to dílo bylo velmi populární, protože je vtipný. Ve středověku se překládalo do latiny, používalo se při výuce, třeba studenti dostávali za úkol psát vlastní verze konkrétních Lukianových děl. A tohle to samozřejmě ovlivnilo utopické romány v renesanci, později v baroku, takový ty ostrovy Pultanela a v nějaký sluneční ostrovy a takovéhle věci. No a pak se to samozřejmě dostalo přes Jules Verna a nějaký takovýhle lidi až do science fiction. No a co se teda děje na tom měsíci? Tak na tom měsíci jsou normálně lidi, jsou tam baráky, hrady a takovýhle věci. Je tam nějaký král. No a teď je úplně super, že ten král se chystá na válku s obyvateli Slunce a příčinou té války je kolonizace Venuše. Protože samozřejmě to je parodie na mezinárodní politiku Středomoří, kdy různé městské státy řecké kolonizovaly Středomoří, že? A potom se vedly války a jednou z těch příčin těch válek mohly být třeba pod koho bude spadat nějaká konkrétní kolonie. Co, není to kolonie jako ve Star Treku, je to kolonie jako třeba Kartágo nebo třeba Marseille, byla řecká kolonie, že jo? Akorát je to stejný slovo, takže mi to přijde vtipný. Ale je vidět, že on je podobně jako v našem sci-fi, že jo, v Deep Space Nine, se bojuje o obchod skrze nějakou jako úzkou obchodní trasu, no tak v Řecku se prostě bojuje o věci, které jsou jako zásadní v tehdejší mezinárodní politice. Je prostě něco, co by nám dneska připadalo absurdní, jako možnost kolonizovat nějaký kus kamene někde ve vesmíru, že? Jo, ano, přesně tak, no. A stejně jako třeba Deep Space Nine a Dominion War, je v podstatě nějaká jako druhá světová válka ve vesmíru nebo něco takového. Je to, jak se ta válka vede, jakým způsobem tam probíhají ty bitevní setkání a třeba jak ta válka je strategicky rozvinutá, rozvrhnutá a tak. Tak to je hodně podobné, jako byl třeba jako ponorkový boj, nebo jako byl boj lodí ve druhé světové válce. Zase třeba ve Hvězdných válkách velmi slavně, ten mechanika toho boje byla inspirovaná těmi dogfights stíhačů ve druhé světové válce nad Británií a tak. Lukianos dělá v podstatě to stejné, akorát, že on paroduje to, jakým způsobem hovoří a jak popisují války a bitvy ti starověcí historikové. Jo? Takže on nejdřív popisuje počet vojska na každé straně, jaký mají výzbroj, jaké je rozložení, jaké třeba druhy zbraní, jaká jezdecká zvířata jsou na různých křídlech, jmenuje tam samozřejmě velitelé, to se vždycky uvádělo. Tady třeba jeden z velitelů je střelec ze zvěrokruhu, protože jsme na nebi, že? Potom popisuje průběh bitvy a výsledek na jednotlivých částech vojska, to znamená, nejdřív jsme zaútočili na levém křídle a tam ti česnekáři porazili blešáky a takovéhle věci. Potom vstyčí tropajon, což je vítězné znamení, to se vždycky dělalo na konci bitvy jako v podstatě součást nějakého náboženského rituálu a zároveň
podle toho se poznalo, kdo vyhrál, protože to někdy nebylo jasné. A ten, kdo mohl postavit tropajon, aniž by ho ta druhá strana zabila, tak ten vyhrál. Někdy postavili tropajon obě dvě strany na různých místech, kde si mysleli, že se ta bitva vyhrála. Přesně tak. No. Ale... no a potom je tam znění mírové smlouvy, kdy on paroduje takový právnický jazyk, kterými se psaly ty mírové smlouvy. Protože samozřejmě spoustu těch mírových smluv známe doslova. No, mezi tím ještě přijde nějaký vojsko, který se schovávalo někde nebo přišlo pozdě a celou tu bitvu otočí. Což je zase typický trop z popisu bitev, že jo, u římských historiků. Když se zničilo, nic někdo vynoří a se jim to rozhodne. No a to, co je na tom tipně, je samozřejmě, že se to odhrává ve smíru a že ty vojska jsou jako blázní, že jo. No, třeba, když přišel čas, řadili se takto. Pravé křídlo zaujali koně supové a král i se obklopen družinou nejúdatnějších. Na levém křídle byli zelenáči. Ve středu stáli spojenci rozdělení podle skupin. Pěchota měla kolem 60 milionů mužů. Místo jim bylo vykázáno takto. Endymion dal příkaz obrovským pavoukům. Již se tam mnoho rodí a z nichž každý je mnohem větší než kterýkoliv z Kykladských ostrovů, aby protkali vzdušný prostor mezi měsícem a jitřenkou. A jakmile oni tento úkol provedli, vytvořili opěrnou půdu a umístili na ní pěchotu. Velel jim Černohlav, syn Jasnomilův, vedle dvou jiných. No, on tady ten překlad lokalizuje vlastní jména tam, kde je to příhodné. No a každopádně, jako, že, ti lidi jsou obrovští, ta bitva je obrovská a on udává i odkud pocházejí. Takže někteří třeba pocházejí ze Zodiaku, což je normálně jako místo, někteří pocházejí z Mléčné dráhy, což teda předpokládám je nějaká jako delší oblast, jako to je dráha. Jsou tam jako města vedle Plejad, jo, jsou tam hvězdy nad Kapadoky a podobně. Takže tam je jasná nějaká geografie, přirozeně pokusit se jako namalovat mapu jeho vesmíru by bylo podobné jako pokusit se malovat mapu galaxie ve Star Treku. Nebylo by to jako úspěšné, není jasné, jako co kde končí a jak je to velký, ale přinejmenším jako má představu, že tak jako my se můžeme podívat jako na Zemi, na, jako na mapu, můžeme si ji prostě namalovat na povrch štítu, jak by to takhle řekl udělal, tak si můžeš namalovat mapu vesmíru ze Země a říct si prostě, aha, tamhle žijou tihle, tamhle žijou tamhle ti a tady je Mléčná dráha, tam žijou ty obrovský kolosy s koněma a podobně. Ano, přesně tak. No a teďka potom, po té bitvě, kterou oni teda vyhrajou, tak je tam popis měsíce a to už vyloženě jako ztrácí zábrany a opravdu si užívá to, že tam může popisovat takové věci, které možná byly k nalezení v těch historických spisech. Na tom měsíce nežijou nezbytně přímo lidi, ale... No koně supové tam žijou, to jsou jako ti domorodí obyvatelé měsíce v podstatě. A on třeba píše, chci teď vylíčit, co jsem uviděl zvláštního a podivuhodného za svého pobytu na měsíci. Především se lidé na měsíci nerodí z žen, nejbrž z mužů. Muži se žení s muži a vůbec ani neznají jméno ženy. Až do 25 let se každý provdává, potom se sám žení. Obtěžkávají nikoli v břiše, nejbrž v bříšku lýtka. Jakmile se plod počne vyvíjet, stehno zesílí a oni je po určité době rozříznou. Vyjmou plod ještě neživý, nechají jej ležet s otevřenými ústy na větru a tak je přivedou k životu. Nějaký vtipný komentář? Já jsem ji poslouchal. Okay. Ještě o jiném neobyčejném úkaze chci vypravovat. Žije tam zvláštní druh lidí, takzvaní stromovníci, kteří se rodí tímto způsobem. Vyjmou člověku pravé varle a zasadí je do země. Z něho vyroste velmi vysoký strom, masitý, podobný penisu. Má však větve i listí. Jeho plody jsou žaludy, loket velké. Když dozrají, očešou je a z nich lidi vylupují. Těhle stromovníci si přidělávají pohlavní údy umělé, zámožní ze slonovinové kosti, chudí dřevěné a jimi se stýkají se svými snoubenci. Pořád nic. Co na to chceš říct? Přesně tak, nenosí vousy, což je zvláštní, i když někde na kometách... Je zvláštní. I když někde prý na kometách je to zvykem nosit vousy, ale nosí jenom drobné kníry nad kolenem. Cool. Takže říkáš, že to jsou až tak velký hipstři, že už nosí jenom drobné kníry nad kolenem. Jo. Možná, že se tam taky dostaneme za několik let. OK, myslím si, že dřevěný a slonovinový dilda už netrůfneme. Má tam jako zajímavé věci, třeba, že mají otevírací břicha, ve kterých si ukládají věci a když jejich dětem je zima,
tak si zalezu do těch břich. Což mi připadalo jako zajímavý, protože on vlastně tvoří nějakou jako absurdní popis, že jo, lidí, kteří, jak by mohl vypadat prostě někdo na měsíci. A potom to domýšlí trošičku do důsledku, jo, třeba, že jo, jak by se takový otevírací břicho dalo použít. Tak když tam může třeba skládat své osobní věci, nemusí nosit tašku a podobně. A zároveň prostě, že jo, je to jako klokan, můžeš si tam schovávat dítě. Nebo si můžeš vyměňovat oči. Můžeš si, když ti špatně funguje oko, tak si ho prostě vytáhneš. A pak jsou lidi, kteří skladují prostě oči u sebe doma, po nich si jich vyměníš a vidíš dobře. Což se objevuje opakovaně u Lukiana. Je třeba ten u toho Ikaru Menipa, ten člověk ukradne oko nebo sebere oko orlovi a nasadí si ho a pak vidí dobře. To mně přijde, že není úplně jako tak těžký si představit, že ho to napadlo, protože zase v tom mýtu u Perzovi máš ty tři grajaj, ty červenice, které si podávají jedno oko mezi sebou. Což je to možná znáte z toho filmu Souboj titánů, kde oni mají takový skladněný oko. V tom mýtu to vypadá, že to je normálně oko, že to je prostě orgán, který mají jeden jenom jako na šerování. Dobrý, no, tak pak se dostanou z toho měsíce, zase má odletí, a cestou se staví ve městě lamp, kde žijou lampy. Ty lampy tam mají normálně svoje domečky a žijou tam. A svítí. Svítí. A chodí k soudu a prostě když někdo soudí, tak je zhasnou. Zase to trošku nepatrně to domyšlí do důsledku. Jo, no, myslím, že když se nějaká lampa spozdí nebo něco, jasně. Když jsme vystoupili, nenalezli jsme žádného člověka, za to jsem uviděl mnoho lamp. Sem tam se mejhajících a na náměstí a u přístavu pobleskujících. Některé byly malé a vypadaly jaksi chudě. Několik málo se jich však velkou skvělostí a nápadným jasem hlásilo ke kruhům vznešeným a zámožným. Měli své příbytky a kandelábry, každá svůj vlastní. Jména měli jako lidé a slyšeli jsme jejich hlasy. Nijak nám neubližovali, dokonce nás zvali ke stolu. Ale my jsme se přece jen báli a nikdo z nás se netroufal ani něco pojíst, ani usnout. A když se nějaká lampa opozdila, tak ji potom zabili tím, že ji zhasnuli. Takhle si připadá, když jsem už pak dlouho v IKEA, tak začne vidět takovéhle věci v některých odděleních. Zajímavé je, že vlastně nikde v tom vesmíru se nepotkává a nemluví s nikým, kdo by byl z vesmíru, že jo? Že to není sci-fi, kdo by přemýšlel, jak teda uvažuje taková lampa, prostě pojďme se s ní pokecat. Ne, jako teda předpokládám, že mluví řecky, jo, ale nikde se to nepokouší dělat. Takže všechno to je jenom jako snaha ukázat, jak je to absurdní na obloze z pohledu toho domácího pozorovatele, že jo? Dokonce i ten král měsíce je někdo, kdo připlul na měsíc ze země, je to vlastně člověk normální, což je divný, jako jak se prosadil mezi takovou... Tak zase třeba je to možnost, jako způsob pro nějak vysvětlit tu jazykovou bariéru, ne? Že to je vlastně jako někdo z Řecka. Který se naučil koně pruštinu? Jasně, koně subštinu. Koně subštinu, jasně. No, koně prostě to je česku někde. Jo, to je pravda. No, každopádně, takže nepotkává žádného jako místňáka, nebo nebaví se s ním. A co je mimochodem zajímavý technologický nástroj, se kterým se potkává, je nějaký super dalekohled. Že on tam je nějaká divná studna, ze který jde slyšet všechno, co se odehrává na Zemi, což to pokládám je nějaký jako směrový naslouchadlo, aby neslyšelo všechno najednou. Ale každopádně tam je zároveň teleskop, který může vidět všechno, co se děje na Zemi a kouká na své kamarády a tak dále. Jo, takže má představu o tom, že můžeš mít optiku, kterou vidíš na jako extrémní vzdálenosti. Jo, já vím, že on, to se pamatuju, že on říká nějak, jako, že viděl své příbuzné, jak pláčou, protože si myslí, že jsou všichni mrtví a tak. Jo, no. No, potom odletějí z vesmíru a přistanou zase na moři a nějakou dobu plujou a spolkne vedliba. Shit happens. A takže další celá peripetie je v břiše vedliby. Oni přijdou na to, že v té břiše je normálně ostrov, který vzniknul ze spolikaného bahna. Je tam nějaký santusák, který tam žije se svýma dětma a tak. A to je celá armáda santusáků. No, oni potom poskládají vojsko a jdou zabít nějaký ryby. Tam je jeden nějaký člověk, který tam žije, a pak tam jsou různý národy. A ty národy jsou zase jako zvláštní, jo. Ale žije tu, odpověděl stařec, mnoho tvorů nespolečenských a vzezření podivného. V západní části a na konci lesa bydlí uzenáči, kmen s uhoříma očima a krabými tvářemi, bojovný, odvážný a živící se syrovým masem. Na druhé straně vpravo bydlí tritóni.
kteří se horní části těla podobají lidem, dole mečounům. To je trochu škoda. Dobrý by bylo, kdyby měli třeba horní část těla jako mečoun, protože mečoun je taková... užitečnější, ale zase pak těžší třeba... Co je jako zvláštního na dolní části mečouna, že? Proč ne třeba dolní část pstruha? Whatever. Popravdě řečeno, jsou snesitelnější než ostatní. Vlevo bydlí klepetáři a hlavotuňáci, kteří mezi sebou uzavřeli spojenectví a přátelství a tak dále. No a tady tahleta pasáž mě hrozně připomněla epizodu seriálu Star Trek Voyager, která se jmenuje The Void, která spočívá v tom, že vesmírná loď Voyager a kapitánka Janeway se dostanou do vesmírné anomálie, která je vlastně uzavřený prostor, konečný, ze kterého se nedá odletět a nejsou tam žádné planety, ani žádná hmota a energie. Jediné, co tam je, jsou jiné lodě, které se tam dostaly. No a teď ta epizoda spočívá v tom, že samozřejmě, protože to je extrémně jako náročné prostředí na přežití, tak se tam rozvinula taková jako barbarská anarchie, kde ty lidi, kteří tam často tráví velké množství času, se živí tím, že vždycky, když nějaká loď do té anomalie spadne, tak oni rychle se snaží přepadnout, vydrancovat a pak z těch zásob žijí, vlastně přepadají. Je tam taková pirátská společnost, navzájem se přepadají a zabijí se. No a samozřejmě děj té epizody je ten, že ta kapitánka Janeway tam vnese ty ideály Spojené federace planet a přesvědčí ty mimozemšťany, aby potlačili svoje jako barbarské pudy a místo toho, aby se navzájem drancovali, tak spojí ty svoje limitované zdroje a prostřednictvím spolupráce přijdou na způsob, jak se společně z té anomalie dostat a má to takový šťastný konec. A naznačuji, že tady ten postup je poměrně jiný. Že mi se toho poskládá dohromady vojsko ze všech lidí, který potká v uvnitř velryby. No ne, jenom ty námořníci poskládají vojsko. A postupně vybíjí všechny ostatní národy, které se tam vyskytují. Ano, takže on v podstatě jako vyřeší tu stejnou situaci tím, že spáchá genocidu v té Verlibě. Že ty jeho námořníci, kterých je asi 25 nebo tak, se domluví s tím jedním Santusákem, co tam žije, a prostě postupně vyvraždí úplně všechny ty národy, které žijou uvnitř té Verliby. A někteří utečou. Tritóni utečou. Tritóni, když ze žábra. Tak vyskáčou ze žaber a tak, no. No a potom se dostanou z Verliby a to je totální mindfuck, tím, že ji zapálí. Protože kdybyste někdy jako vás spoupila Verliba, tak prostě zapalte ji. Byly v ní lesy, takže oni zapálili ty lesy, ano, které v ní rostly. Oni zapálili ty lesy a ta Verliba umřela. A on tam doslova píše, pak už se nám zdálo, že ta Verliba začíná trochu smrdět, tak jsme poznali, že je mrtvá. Takže vylezli normálně, museli si podepřít zuby té Verliby nějakým kmenem, aby tam neuvízli. Pak je tam taková peripetie, že viděli skrz zuby té Verliby námořní bitvu, kterou vedli obři, kteří místo lodí měli ostrovy a pádlovali pomocí cypřišových stromů. A zase ta bitva je popsaná, jako se popisuje námořní bitva třeba u Tukideda, který napsal dějiny Peloponéské války, že on říká, jako, jak ty obří ostrovy se do sebe jako zaklesly a jak se potápěly, že Řekové bojovali na lodích tak, že prorážili se navzájem trup. Kolik lodí se potopilo na různé straně, některé lodi zajaly i s posádkou a takovéhle věci. No a poslední peripetie je taková věc, která mi připomíná, jestli se to zaznamenali, teď bude film Ready Player One, který je na motivy knihy. A to je v podstatě dílo, které dovádí k dokonalosti a k absurditě posedlost referencemi v popkultuře a nostalgii 80. lety, což je kniha, která je prý, to je na motivy knihy, která je prý celá jenom popis toho, jak vždycky ta postava je někde v nějaký virtuální realitě, která je zaplněná jako postavami z nějakých jiných děl populární kultury, že vždycky někde přijde a řekne, a tam stál Darth Vader a vedle něj stál kapitán Picard a pak tam přišel, já nevím, Freddy Krueger a řekl čau a tak. A trailer na tenhle ten film vypadá, jako kdybyste vzali úplně všechny 80-kový, 90-kový filmy, spláceli je všechny dohromady a udělali z toho film. A přesně takhle působí ta poslední část Lukianova románu, protože on se dostane na ty ostrovy blažených, což je posmrtný život, a tam potkává historické a mytické osoby, a baví se s nima. A je to super, protože si z nich může dělat srandu. Jsou tam takový lidi jako třeba Hannibal, Alexandr, Odysseus, Homer, Sokrates a tak dále.
A to bylo poměrně v antické literatuře poměrně častý taková pomůcka, že jste chtěli napsat fiktivní dílo, ve kterém se baví historické osoby, tak jste ho umístili do podsvětí, protože tam se můžou i anachronicky navzájem potkávat lidi, kteří by se nemohli spolu bavit za života a konfrontují svoje názory. No a on se tady z toho dělá srandu, z těch lidí. Takže třeba říká, jen Platón tu chyběl, žil prý osamělý v té obci, kterou sám vymyslel a řídil se tou ústavou a těmi zákony, které sám napsal. Což je očividně vtip na Platóna, protože jeho ústava byla tak nepraktická, že by se jí nikdo nechtěl řídit. Také Empedokles přišel, kol dokola ožehnutý a po celém těle opečený, ale nebyl přijat, ačkoliv snažně prosil. Empedokles, presokratický filozof, který slavně skočil do sopky. Protože chtěl dokázat, že to je Bůh. A poslední vtip. O akademicích tvrdil, že sice chtěli přijít, ale že se dosud zdržují rozhodnutí a rozvažují, neboť ani to nemohli dosud pochopit, zda vůbec nějaký takový ostrov existuje. A to je zase takový jako deep joke. No, on si dělá srandu z nové a střední akademie, platonské, což byla má škola ve starém Řecku, která právě v tomhletom období byla střediskem takzvaného skepticismu starověkého, který měl ale jiný význam než skepticismus novověký. Z těch zpráv, které o těch lidech máme, to byly lidi, ze kterých si často dělali srandu, že oni vlastně kázali to, že se mají lidi zdržovat usuzování, a často se z nich dělá srandu tak, že jsou naprosto nepraktičtí díky tomu. Jo, jeden z těch filozofů Carneades, jeho prej musel zachraňovat jeho následovníci, aby neskočil nebo nespadnul z útesu, protože se zdržoval usuzování, jestli tam nějaký útes je nebo ne. Nebo třeba málem vkročil do silnice a přejel ho vůz, protože se zdržel usuzování, jestli mu hrozí nebezpečí nebo nehrozí. Ale zase ten skepticismus měl výhody, protože když byl na nějaké rozbouřené lodi a všichni se tam modlili a báli se, že jim hrozí smrt, tak on byl úplně v klidu, protože se zdržoval usuzování, jestli je v nebezpečí nebo není. A právě tady z tohohle toho dělá srandu tady ten Lukianus, protože říká, že ti akademici nechtějí jít na ty ostrovy blažených, protože se zdrží usuzování, jestli ty ostrovy existují nebo neexistují. On si dělá srandu vlastně z antických mýmů, že jo? To je jako kdyby tam přišel a dostal otázku, a to odpověď na otázku, why did the chicken cross the road, že jo? Bylo tam kouře, řekl mi, překočil jsem to, protože jsem se chtěl nazobat. Nebo tak něco takový věci říká. Že třeba říká, proč ptá se na Homéra, odkud je. Protože v antice bylo typicky jako spekulovat o původu Homéra. A Homer mu říká, že je ve skutečnosti Peršan, který ho unesli Řekové a pak už se nechal jméno Homer, protože mu to připadalo dobrý. A rozhodně vidí teda. Jo, to je něco jako kdyby třeba, já nevím, George Washington byl Rus, nebo něco takové. Nebo kdyby se Barack Obama narodil v Koně Plusích. Jo. Nebo jako kdyby třeba zakladatelé amerického kosmického programu byli nacisti. Jo. Okay. A pak ještě vidí ostrov ze Síra, což je fanoušci Wallace a Gromita. Vidí ostrov ze Síra, to je pravda. No. A on potom ještě krátce pluje kolem ostrova mrtvých, což je jako peklo v podstatě. To tam není tak moc rozepsané jako třeba v Danteho božské komedii, která možná tím byla taky inspirovaná, což je škoda, protože to je ten ostrov, na kterém jsou trestané duše hříšníků. Jsou různí lidi, kteří jsou pověšení za varlata a takovéhle věci. A tak, no. Mimochodem tam vidí ty spisovatele, ze kterých si dělá srandu, kteří jsou tam potrestaní za to, že lhali. Tak to je science fiction v antice. Máte nějaký dotaz? Můžete využít toho, když nás budete poslouchat, tak se nás nemůžete na nic zeptat. Bohužel. Ale kdybyste třeba poslouchali ten podcast a připadalo vám to vtipné, jako dnešní epizoda, tak máme facebookovou stránku, na kterou dáváme různé krátké a humorné ukázky z primární literatury a nějaké jako vtipy a takovéhle věci. Tak memy třeba. Ještě děláme to, že recenzujeme filmy, které jsou zasazené v antice, z hlediska historické věrohodnosti. To znamená, jako jestli to dává smysl. Jo? Dělali jsme třeba ten film 300 bitva u Termopil nebo Souboj titánů. Ten jsme teda nerecenzovali na základě historické věrohodnosti, ale recenzovali jsme, jestli odpovídá těm mýtům, těm primárním pramenům. A teďka budeme, to tady můžu prozradit, to naši posluchači ještě nevědí, má experimentovat s novým druhem formátu. Budeme na
zvukové médium, to znamená na podcastu, recenzovat klasické obrazy, které jsou, zobrazují antické motivy. Sice je neuvidíte, když tomu budete poslouchat, ale je to taková dobrá aprílová epizoda, si myslím. Když můžu psát textové recenze filmu, proč bys nemohl psát textové recenze nebo zvukové recenze obrazu? Tak jo, tak máš nějaký dotaz. Ano. Jo, jmenuje se to podcast Ante Portas. Jako je Hannibal Ante Portas, že jo? Hannibal před branami, tak to je podcast Ante Portas. Je to tak, můžete to vidět i na, v programu a na plakátech a tak, které tady jsou. Je to asi nejjednodušší vygooglit a je to na YouTube, na iTunes a na takových těch podcastových aplikacích. Jsme největší podcast, který se zabývá civilizací starověkého Řecka a Říma ve střední a východní Evropě. Bez pochyby ne jediný, doufám. Já si myslím, že jo. Jo, a ještě jsem zapomněl jeden takový důležitý disclaimer, jo? Ani jeden z nás, tak jsme odborníci na nic v podstatě. Petr studoval asi rok klasickou řečtinu a já jsem nestudoval nic takového, ale jak jste asi poznali, tak čteme ty primární prameny. No. Tak ještě nějaký dotaz. Máte jedinečnou příležitost poprvé a možná naposledy v životě zeptat se na něco, co se týká science fiction v antice? Ano? Jo, tak my, to je skvělá otázka, no. My vlastně nevíme, kdo ji napsal kdy a jak zněla původně. Jako vždycky, když u těch starých spisů, jo, že potřeba si uvědomit, že samozřejmě nemáme nikdy třeba spis, který by ne, jako vyprodukoval ten autor, nebo který by třeba pocházel ze starověku. Jo? I u velmi slavných děl, které jsou jako fakt základní prostě díla té antické literatury, když se koukáte, odkaď, z jaký doby pochází ten úplně nejstarší rukopis, který máme dochovaný, tak to je třeba 15. století, což je prostě tisíc, jako víc než 1000 let potom. Takže samozřejmě, jako mezi tím autorem a tím, co máme jako v ruce, se může dít všechno možné. Takže zpravidla, když se jako říká, tady tuhletu knížku napsal tenhle člověk, napsal ji v tomhle roce a takhle se jmenuje, tak to je všechno spekulace, která je někdy lépe a někdy hůře doložená. Jo? A u některých děl je to fakt, jako, že nevíme, jestli to, i u některých Lukiánových děl je to fakt, že nevíme, jestli to fakt napsal on, nebo jestli to je padělek, protože když byli lidi populární, tak lidi vydávali svoje vlastní spisy jejich jmény a my to nedokážeme poznat. Někdy se třeba stane, že jsou díla datovaná do 2. století před naším letopočtem až 9. století našeho letopočtu, a zpravidla všechny názvy, pod kterými jsou známá antická díla, tak ty pochází až ze středověku nebo z novověku a byly to jenom jako nějaké pomocné slova nebo pojmenování, které se ti editoři těch rukopisů tomu dávali. Jo, třeba u Ptolemaia, což je nejlepší antický astronom, se to datování jako zkouší různými způsoby. Jedna, která na základě původu překladu. Jo? Takže jsou některé arabské překlady, které se potom dostaly zpátky do latiny, a pak jsou některé přímé latinské překlady. A na základě toho, jak se odlišují chyby v různých těch překladech, můžeš dovozovat, kdy se ten překlad jako odchýlil od toho původního originálu. To je něco jako když se studuje genetický kód různých druhů a tam vlastně sleduješ, kdy se vytvořily různé odchylky. A potom alternativní datace je třeba na základě astronomických pozorování Ptolemaia, kterého datuje asi až do 15. století, což je zvláštní, jako je to někdy až první až 15. století. A potom další datace je podívat se, co ten Ptolemaios říká, a on říká, že je z 3. století. On jakoby tam cituje konkrétního vádce. Takže když to říká samo sebe, tak je to právě. Ještě vezmeme jeden dotaz, trochu přetahujeme. Už poslední. Ano. Jo, to záleží na tom, o kom se bavíme. Lukianos pocházel z Sýrie, byl to Syřan, a východní část Římské říše mluvila řecky, takže on normálně od malička mluvil řecky, samozřejmě mluvil latinsky, protože byl vzdělaný, všechno to psal řecky,
Řečtina byla nejenom jako úřední jazyk, v podstatě i obcovací jazyk poloviny té říše, ale byl to pořád ještě jazyk vzdělanců. Takže třeba když Marcus Aurelius, římský císař, psal na Slovensku nad Hronem meditace, že jo, meditation, jak se jmenuje, hovory k sobě, tak to psal řecky, ačkoliv normálně, že jo, to byl Říman. A, no a potom některé věci jsou napsané latinsky, no a to byly spíš taková jako vulgárnější věc, filozofie se zpravidla psala řecky. Zemědělské spisy, architektonické spisy a podobně se mohly psát latinsky. Mohly psát latinsky, spisy o stokách a akvaduktech se psaly latinsky, tak. Dobrý je třeba taky si uvědomit, že jako řecky psané spisy nebyly ve středověku v Evropě známý, protože existovala jako kulturní separace mezi Byzantskou říší a západní Evropou, takže třeba Platón nebyl známý ve středověku, to si lidi jako vůbec neuvědomujou. Jo? Aristoteles byl ta vlastně postava, nebo ta tvář starověké filozofie. Platón byl objevený na západě až po zroucení Byzantské říše, po dobytí Osmany, kdy Řekové utíkali do západní Evropy a přinášeli sebou ty řecké rukopisy. Takže třeba jako za Shakespearea spousta jako klasických historiků, kteří psali třeba o římské občanské válce, jako byl Apeianos a tak, tak to byla úplně nová věc. To byla žhava, to bylo teprve pár století staré. Tak děkuji vám za pozornost, my tady ještě budeme se pohybovat, takže kdybyste se chtěli něco zeptat, nebo třeba se zase nepamatujete jméno toho podcastu, tak my se s vámi rádi pobavíme. A tak děkuji za pozornost a příjemnou zábavu. Děkuji za pozornost. Thank you.